Já se prostě musím podívat rovně, že to tady jsou hořečky, já to nevydržím. A tady nevydržím měsíc čekat. Jsem na ní zvědavý, jdu do ní. Jdu ji rozdělat a jdu se do ní podívat. Je to tady, je to tady. Je to tady, přichází. Oh bože, ano. Ano, je to tady. Vypadá to nadějně. Vypadá to velice dobře. Moc mě nesklamal. Ty vole, mají to prostě zase dobrý. Mají to pěkný. Ano. Ano, dámy a pánové. Jste svědky nového milníku kanálu Killeros. Právě jsem zřejmě objevil. Právě jsem zřejmě objevil svářečku, kterou budu moci prodávat jako. Nejlevnější variantu u mě na takovéto domácí žvíkání. Jediný, čeho se děsím, je nějakej, co pak je tohle, to bude nějakej STM, to bude nějakej procesor, mikroprocesor, že? Tak to je jediný, jo. Ale podívejte prostě, že ty svářečky jdou udělat, tak aby to mělo smysl, aby to nějakým způsobem vypadalo vevnitř. Tady mají halovku. Všechno úhledně. Motor je teda menší, ale není to. Není to takovej ten fakt úplně ten nejlevnější mrzák. Oni tam mají ty hadičky, které já mám rád. Ty opředený, hele, ale tady. No tak to teda. Ach jo, že já vždycky musím něco najít, tyjo. Já vždycky musím něco najít. Nějakou bejkárnu. Tady pěkně udělaný průduch jenom přes ty prvky, které dostávají prostě tepelný záhul. To se mně líbí. Pak tam máme za transistory a za, takže klasický IGBTčka a diody normálně obyčejný 60 F30. IGBT, transistory, mustek, softstartový relátko, filtr, spínaný zdroj, UCčko, výborně UCčko, takže pokud se podělá spínaný zdroj, pokud se podělá napájecí elektronika, tak to budeme schopni opravit. To by mohlo být. Zmiňovaná halovka, ta slouží pro snímání proudu. Tlumivka trafo, trafo je tady vevnitř. Motor, ale taková jako hele, já vždycky něco najdu, co se mi nebude pozdávat, jo. Tohle není jako závada charakteru, není tady zapojený ochranný vodič. Jo, ta svářečka vlastně nemá to, ale tady, když se podíváte, tak hadička je vedená nad motorem a podívejte se na ten výstřih toho plechu. No dobře, není to ostrý jako žiletka, ale podle mě se ta hadička časem prodře a bude tam ucházet plyn. Takže já vždycky něco najdu, no. No ale nevím, jo, tak mě to tady trklo do očí. Že to bych tak teda takhle nikdy neudělal já. Ale třeba to nic nebude dělat. Jo, je tam zase kvalitní hadička. Je tam upředená, měkká. Jo, tu, co mám rád, takže vlastně dvojitá. Je tady ještě vrchní a ještě pod tím je jeden jakoby prostě vrchní obal a pak je ještě vnitřní obal. Takže než se to prodře, tak jestli by se to vůbec prodřelo. Ale je to takový místo, který mě hnedka prostě praštilo do očí, jo. No, takže svářečka mě přijde pěkně vevnitř.
A můžeme si to projít nějak. Soft start, rezistor, pitve 22. Teoreticky tenhle v té keramice by nemusel nic udělat. Máme trafíčka, prospínané zdroje. Jo, tady je to UCčko. Tak bude asi ten MOSFET spínací. A tady je pak nějaká už ovládačka, plus tady je to STMko teda. Bočník nějaký, halovka, tady už jsou pak vývody, jo, mají to pěkný. Všechno pěkně, celá deska uchycená, ten průduch se mně líbí, jak je udělaný. Jo. Jako jo, mostovky mě začínají být sympatický. Je to Čína, ale vidíte, že se to dá prostě udělat. Když rozděláte powermat a tohle, tak přece vám musí být jasný, že je někde rozdíl, že jo? Tak tady máme teda pak už jenom rychlospojky. Doufám, že ten displej se taky bude muset objednat jako náhradní díl. Potožka. Jo, mají to pěkný. Mají to pěkný. Tohle všechno. Kodérek se bude nechat vyměnit. Ten je taky potvrzovací. Takže jo, za mě dobrý. Za mě dobrý. Ještě jsem zvědavý, jak to bude svařovat. Už jenom ký bejkárny si vždycky všímám. Třeba ty mosazný závity, jo. To jako taky nevidíte. Jsou takový jako servisní detaily, jo. Jako pro mě, když já tohle to budu servisovat, tak už si všímám takovýhle volovin, který obyčejného uživatele absolutně nezajímají. Jo, ale víte co, pro mě je to důležitý, jo. Pro mě je to důležitý, protože do budoucna já potřebuju mít se servisem co nejmíň problémů. Jo. Já potřebuju opravit svářečku do nějakého týdne, nejdýl. Jo, když se bude čekat hodně dlouho na díl, tak do 14 dnů, aby ta svářečka byla pryč, jo, aby u mě neležela prostě dlouho. Jo, takže tohle to bude dobrý. Jo, eurokoncovka jasný, tu si vyměním. Rychlospojky v pořádku, 25 pro mě ideální stav, protože 35 50. A jsou tam ještě. Jo, oni to nemají součástí, tyhle, dívejte se, jo. Teď jsem si toho všiml. Oni tu rychlospojku nemají součástí šasí. Takže to nedělají amatéři, tu svářečku. Protože když se vám vypálí rychlospojka, tak vy vyměníte jenom tu rychlospojku. Kdežto u každé jakékoliv jiné svářečky běžně je to dělaný, že se vám vypálí prostě součást toho předního čela. A musíte měnit celý tohleto plastový čelo, takže tohleto je. Ale zatím vynikající, mám z toho fakt radost. Podavač Luxus, to se mně líbí. Tady není co, jo, tady není co, hlavně, že to je i tohle ten spodek, hlavně, že je kovovej. Kladky jsou jiný, jo. Kladka je určitě jiná, než prostě je běžná. Ale umím je taky sehnat, bez problémů, už vím, co to je za kladku. Jo, takže to umím taky sehnat, tak to je super. Akorát jsou teda jiný, než ty, co jsou prostě všude, ve všech svářečkách. Rozměr bude asi stejný, co to tam dávám, tyjo, 30. Jo, to budou 30, ale jsou maličko jinak udělaný. Jo, kdo je blázen do toho trubičkového drátu, tak tady je samozřejmě, tak tady se to dá přepojit z plusu na mínus. Co je to, dělám špatně? Dajte. Ne. Ano.
Ano, levý závit. Konečně někdo vymyslel levý závit na držáky cívek, protože víte proč? Protože když se cívka odvíjí, tak se přirozeně tohle to nepovolí. Ano, most, vždycky most. Veď očina. A to hodně velké rozcyklo došti. Tak ještě zkusíme. Půjď, jdeš. Alebo to podíváme do minusu. No. Až dost do hloubky. Takže už zbrat ještě? No, teď nepatrně bychom si mohli už ubrat. Tak no. 140. No to bude. Oto. Já ti ještě uberu. Na nějakých skoro 130. Ještě uber. No, to musíš přestat. Jo. To prská tady všude, víš. Ať, tak to je to svážení. Tak, teď zkus. Je strašně nepravidelně, jak má tu dopravidelnou plochu? No, možná ne. Uvidíme. Je strašně nepravidelně reál. Slyšíš to, slyšíš to. Jo, no, slyšíš to tam, já slyším. No, není moc zatažené, víš. To zkusíme kapku dotáhnout. Průvlak tam je dotáhnout. Je tam mnoho sličku. Představa toho, že musíš ke svažování mít kamaráda vysokoškoláka, mě je trochu šílená. Jasně. Ale prostě... Data? No. Snížíme tlumivku. Tlumivku, jo. Rozstřík nestáhli, teď už by to mohlo i vyvykat. To zní to celkem trošičku rozdílně než na začátku. No, zní to rozdílně nic než normální zvládat. A za prvé, za druhý, co pak? Ten můj plyn asi nebude úplně to pravý ořechový, no. To proč ne? Jelikož tam mám ještě stoupit. Znamená, upravíme ještě malinko, bych pak zkusil pohnout, já si to ještě stehnu. Jo. Bata. Vidíš to? Co? Na centimetru. Mně to nedělá problém. Jakmile začneš svažovat o chlup díl, no, tak je trochu problém. Jo. Ano. To znamená, v tomhle případě budu říkat malinko pohnout ještě s tlumivkou. Nechceš si ještě teda to odladit? Tady to odladím. Já ti zkusím pohnout úplně někam jinam, jo? Vidím, no, co to udělá. Zkus. Nemám s tím problém. Já to zkusím teda dát na nulu. Tak? No. Tudy cesta nevede. Tak. Tudy cesta nevede. Takže dáme tlumivku větší. No, pata. Jestli půjde o jednu, ještě přijde. Ještě jo? Bylo to lepší, že? Mhm. Jako to je to šílené nastavování, to ti tam opravdu je. To už jsme zazeli tedy. To je špatný. No. Tak tam necháme tu osmičku. Dobře, data.
Tak, a teď musíme ještě, protože nám to kolísá, udělat jednu věc. Teď musíme zkusit o chlup přidat ampéry. O, já nevím, řeknu 4, 3. Ale to bylo dobrý, ne? Ono se to s námi nakonec zkamarádí. Takhle jsi to představoval? Jo, takhle jsem si to představoval. Já už to jsem to slyšel na zvuku, jako. Takhle jsi to taky představoval, pánku, nebo? Je náhodou. Ale sere mě ten plyn, člověče. Mě ani ne. Ten tam zasní. Dokud to lítá tady v bubice, tak mě to tolik nehodí. Když tak připrav hrablo, kdyby ho tady bylo víc, a to jsem měl čím vyhodit. Tak, Ježíšku. Kolik jsme tam měli na stole? 100 ampér tam šlo krásně. Jenom 100? 105, 110. Tak. Málo nebo hodně? Málo, málo. Není toho mnoho, ale... No tak ti pak můžu přidat. Tak, data. Jako nějaký zakolisáníčko tam je slyšet, jo? Tam, ale není to úplně optimální. Jestli to půjde, prosím tě, přidáme tam. Dáme přidáme tam trošku. Alespoň nějakých 140 ampér. Dobře. Kolik? Nějakých 140 aspoň. Jo. Když chci mít svár, tak to nemůžu mít studený, to musíš uzavřít. Prostě jenom tady udělá jenom stehík. Málo, tam máš 120. No. Uhle. Data. No, to tady, no. Koukoukne. Jo, ale mě očudíš mě hořák. To je 250. Jo, jo, máš. Na 155, 250, to pořád nemůžeme ublížit. Tak jo. A já navíc se k tomu chovám v lidi. Data. Teda, ale znělo to dobře, jako. No. Je vidět, že asi máš ruku dobrou. Do ruky to kapinku klepe, ale troufnu si říct, že jako... Ty vole. Tak to je dobrý, to je pěkný. To sami jsme schopni udělat vlastně na stoupačku. Můžeme? Můžeme. Asi bychom tam ještě uměli přidat. Ještě bychom tam uměli přidat. Dej tam tak nějakých 180. A ti nějaká vibrace. Ty vole. Nebuď měkejš. Svařička to umí, my to zkusíme zvládnout taky. Dobrý, no. Víc už tam nejde? Ne. Jsme omezený už drátem, musel by tam dát jedničku drát a...
tak prd, no. Směsnej plyn nemám. Nevadí. Nejsem připravený na tohle. Nevadí. Na takovýhle velký akce nejsem připravený. Nevadí. Zkusíme, uvidíme. Zkusíme více ostrovy. Funguje to. Funguje to. A řekl bych, že teďka se začíná teprve kamarádi svářečka, že to začne teprve svařovat. No jasně, no. Že to chtěl asi pořád na provozní teplo. Chtělo to poladit, no. Mhm. Ano. No, no. Aha. Tak to směl říct. Já bych ti udělal rukáv, že se zase něco šprajcnul. Ne, něco jsem držel. Jo. Může být klidně problém. Se kovařil tři vrstvy na stoupačku, jo? Mm-hmm. No, ano. Akorát se přiznám, že nevím, jak vypadá kořen, tam jsem nekoukal, ale ve svým dostatě, protože jsem zvědavý. Budeme ti věřit, že ne. Tam je. Ne. Já se znám. Tam, jak jsem zastavil se, víš, zachytil. Jo, jo, zachytil se. Já jsem asi měl kabel výš pod zuby. Ještě závěrem k té pětce bych chtěl teda říct, že je pravda, že to nastavení může být pro někoho a obzvlášť pro nějakého začínajícího člověka matoucí a složitý, protože se tam nastavuje ta indukce, korekce napětí. Jo, takže pro člověka, který nesvařuje běžně, tak to může být ze začátku složitý, nicméně bude to popsaný v návodě
A já bych třeba na to udělal, na to nastavování i solo video. Jo, a samozřejmě, jo, když budu tuhle tu svářečku prodávat, tak zaškolím i obsluhu a člověka, který si to vlastně bude kupovat, tak mu to ukážu a vysvětlím. Jo, plus k tomu bude udělaný to video. Takže to měl tady testovací pán určitě pravdu. Jo, že úplně na ten první omak je to nastavení takový složitější. Jo, není to úplně jednoduchý. No, takže jak svářečka dopadla v testu jste viděli. Měli jsme problém s tím počátečním nastavením, jo, protože bylo potřeba tu svářečku nastavit tak, aby ten člověk s ní mohl svářet tak, jak potřebuje, jo, a jak je hlavně zvyklý. A byl tam docela, měli jsme tam docela jako dlouhý ladění. A teď už se to podařilo vyladit, takže tlumivku máme na osmičce a korekci, Bůh ví proč, máme korekci na čtyřce, jo, což je vlastně jenom o volt víc, než je maximum. Jo, takže je otázka, jestli ta křivka je udělaná úplně správně, nebo jestli to bylo třeba plynem trošičku mým, to je otázka. Jo, ale pak jak se ta svářečka vyladí, tak už to je dobrý. Jo, pak už jenom vlastně nastavujete výkon svářečky a vlastně neřešíte nic. Jo, maximálně když pojedete nějakou stoupačku nebo nějakou jinou polohu, tak si akorát dokorigujete buď to teda, jo, tady vlastně si dokorigujete napětí, jo, výkon maličko. Takže říkám pro lajka, pro začínajícího, to prvotní nastavení může být trošičku oříšek, nicméně s tím pomůžu, že jo. Buď to na to udělám solo video, jo, na nastavení téhleté mostovky, vysvětlím každý parametr a co dělá. Jakmile začnete svařovat, tak svářečka ukazuje proud, ale to je prostě podle mě nesmysl, protože vy potřebujete zasvařovat a aby vám svářečka vypočítala prostě nějaký průměrný proud. A ten potřebujete vidět, že jo, jak vy ho chcete odečítat, když svařujete. No, to, aby vám druhý říkal, hele, máš tam 100 ampere, jak jste to viděli, že jo, na videu, no. Takže tak, jo, to jsou jenom takový detaily teďka z praxe, co jsme na tom viděli a vymysleli. Jo, taky je to svářečka do 16 000 se synergií, jo, mostovka. Takže s hořákem, že jo, s výbavou, takže tam jako zase ta cena udělá hodně, jo, takže tak je to 2 kilo. Dobrý, to je všechno. Mějte se, čus.